Test. Hit. GG. See? Nedo stál flight. Jaký to možná? Dva. Je to tam? Pojď. Je to tam? A je to tam, je to tam, je to tam. Vývojeme. A je to tady. Máme všechny, máme Orion hotový. Let's go, máme Orion hotový, je to tam. Nic to ani pořádně neukázalo, což mě trochu mrzí. Ale je tam. Je tam, chlapácí. Když si tam můžeme nastavit jenom ty launchery. Ale máme Orion u nás doma. Je to tam. Je to tam, kluci. Je to tam. Je to tam. Já to říkal, že to dodělám. Tak. Dáme si tam tu barvičku pěknou na všechno. Protože je úplně luxusní a kurva, jo, je to tam. Tady si dáme asi tu munici. Tak, tohle máme, ještě vtaka. Tak. Tohle je jasný. Tohle. Tak. Super. A všechny kamufláže. A je to. Je tam Orion a vypadá to úplně huge, takže je to super. Je to parádička. Jdem se na to podívat. Máme tady někde klip. Divák sledujících.
Obsah. Flipy. Flipy. Co ten klip nezadal? Syna. Možná budou vidět potom. Okay. Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Ale teď to tam asi bude, ne? Ne, nebude. OK. To pak to tam asi skočí potom. Takže je to tam? Je to tam. Začali jsme někdy okolo Vánoc, kdy jsme koupili mulťáček. Nevím přesně, kdy to bylo. Mohl bych se na to podívat. Podívám se. Když jsme ten mulťáček kupovali. Kde to uvidíme? Uvidíme to. Uvidíme to. Kde to uvidíme? Asi na kartě. Já si myslím, že tady to nebude. Čekat. Podíváme se. Edit emblems. CD patch notes stats mulťáček podle statistik z mulťáku, jak vidíme, tak je to nějaký čistýho času na shipmentu. Co se týká ale expení všech zbraní, protože jsem skoro žádný zbraně neměl v expení, takže jsme za začátku hodně expili, když jsme udělali ty kamufláže klasicky, stejně jako ve verzonech jedničkách. Tak je to čistýho času herního, je 3 dny 8 hodin. Někdy je tam možná nějaký AFK, ale 893 gameplay, některý jsme lívovali, protože tam byl killstreak. Kilů na game mám průměrně 28 kilů. A zabil jsem 19 548 lidí. Umřel jsem 18 000krát. Na to se nedá koukat, protože když expíte zbraně, když farmíte ty kamufláže, tak hrajete, když to řeknu blbě, jako debil, jako retard, protože mounted killy musíte prostě jako retard být někde mountnutej. Dostanete z boku, dostanete od všedať. A to samý vlastně killy prone a behind a tohle. Takže těch killů tam docela dost jako dostanete, no. Tady je vidět poslední last match. Damage 4400 KDA. A highest kill 91 killů ve hře. To docela jde, není to nic slavného. A tady jsou vidět ty gany, jo. Tady vidíte, že nejvíc killů padlo s brokovnicema, protože udělat brokovnici za prvý vyxpit, protože potřebovali level 22 až 30, tak to trvalo docela dlouho, tak jsem je měl na nule, takže jsem prostě musel od jedničky je vyexpit vlastně zabíjením. A používal jsem na to občas nějaký token na XPky, ale tohle je gameplay na full vyexpění zbraní a full kamufláže, co se týká vlastně všeho, protože jsme museli samozřejmě hrát shipmenty. Museli jsme hrát shipmenty na ty headshoty, ale na longshoty jsme museli hrát quick play. Ty nebyly moc dobrý, ty mě vůbec nebavily, ale museli jsme to hrát, tady to vidět, hráli jsme snipy. Nebylo to tak špatný, ale tady to vidět. Takže 3 dny, 8 hodin, 21 minut jsme přesně hráli. Tady si to klipnu. Ač bych nemusel klipovat, možná to nějak vystřihnu z toho videa. Ale tohle je sakum prdu to, co mě stálo herně. Nepočítám to, co jsem jako v tom věnoval, jo? Protože
Některý dny byly, že jsem to farmil třeba 6 hodin, některý dny byly, kdy jsem to nefarmil vůbec, jo, takže to je prostě nárazový. Tak jo, tak tohle bychom měli. Solíčka hrát asi úplně nepůjdu na DMZkách, myslím, že...